Zařili třeba get away, jo? Get away, dobře. Ale jako, opravdu když kvičíš. Opravdu tam dej. Dej to tam. Get away, jo. No a zkusit to třeba do té stěny. A pak do mikrofonu. Jak chceš? Víš se rozpoltit. Jdi do toho. Aby zvukař to přežil, jo. Pohodě je to na plný koule. Všichni připravené, jo? Jasně. Já to možná nezvládnu už. Beru to. Thank you.
vzal, jo. Je to gól! Je to gól! Děkujeme. Já bych teď poprosila třeba Marku, můžeš mi přečíst, jak se to čte?